Švédsko vyhostí až 80 tisíc migrantů. Je to polovina lidí, kteří do země přišli loni, řekl to tamní ministr vnitra Anders Ygeman. Odejít z dosud vstřícné skandinávské země budou muset jen neúspěšní žadatelé o azyl. A to dobrovolně, anebo když je k tomu úřady donutí. Na jejich deportaci by se měly používat čárterové lety. Doba přesunu takového počtu lidí se odhaduje na několik let. Němečtí kriminalisté dostali upozornění, že zhruba 250 běženců by se mohlo v zemi zapojit do teroristických činů. 19 z nich policisté už vyšetřují. O uprchlické krizi bude večer jednat německá kancléřka Merkelová se zemskými premiéry. Ti už do Berlína poslali oficiální výzvu k zajištění bezpečnosti hranic. Pokud spolková vláda požadavek odmítne, Mnichov se chce obrátit na ústavní soud.